Ahoj, vítám vás tu Tonda Jamal a dneska se podíváme na reakci Super 2 před jedným měsícem typí dětí. Tak jdeme na to. iPhone, který drží Ale krok s není to vaším ono, dnem. Pořiďte nevím si proč. repasovaný iPhone s novou No, baterií. dobrý. Jdem na to. Dělat reakci. Mohl bys jí prosím tě vyklidit myčku? Ne, matko, teď nemůžu, hraju Fortnite, udělej si to sama. Hlíny. Aničko, vstávej, za chvíli jdeš do školy. Mami, mě se dneska nechce. Nemohla bys mi napsat omluvenku? To jsem přesně já. Odběr. A za 10 000 lajků natočíme Děti dříve versus Děti dnes 3. Do komentář Aha. nám napiš. Jaký tipsy ty? Tak já jsem viděl dvojku i jedničku. Hola, škola volá. Stávej, Martínku. To už je ráno. Ano, Martínku, za chvíli jdeš do školy. Dobře, mami, už vstávám. Tak to je kokot, vole, kdo by chtěl jít do školky, teda do školy, nebo do školky jako dnešní době do prdele. No tak jo, schválně ti to budu počítat. Dobře, jsem připravený. Tak jo, 3, 2, 1. Píča! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hotovo. Ty jo, to bylo rychlý, Martínku. A teď ti ukážu, jak si dokážu rychle vyčistit zoubky. Tak jo, Martínku, jsem ráda, že ti nemusím nic připomínat a že děláš všechno automaticky sám od sebe. Ach jo, všechno tady dělám sama, jsem už úplně unavená. Co se děje, maminko? Co tady tak naříkáš? Ale ne nic, Martínku, nic se neděje, běž si hrát. Ale já bych ti chtěl radši s něčím pomoct. Mám něco udělat, chci ti ulehčit práci. No tak dobře, jsi hodnej, tak mohl bys si prosím vyklidit tu myčku? Samozřejmě, Ne. maminko, pro tebe všechno. Jdu na to. Ani náhodou. No jako nedivím se mi. Já nechápu, proč jako tam dělají. Tak, hotovo. A ani jsem se nezapotil. No Ne, vůbec. nej, udělal jsi mi velikou radost. Pro tebe A mě co právě, mluví, že mami. ne. Udělám všechno, co ti jen na očích vidím. No tak to chci vidět. Martínku, tak Že co, aj, máš ať, ten domácí úkol hotový? že aj ať Právě ho dělám, mami. Už že jenom 2 žij příklady prdel. a mám to hotový. Klidně se Jo. pojď podívat. No ty jsi vzorný, co tam máš teďka za příklad? 3 plus 2, to je jednoduchý. Tak kolik to je? 88. Počítám takhle, to nás učila paní učitelka ve škole. Mám si představit, že mám 3 jablíčka, to je jako 3 prstíky. No a potom si mám představit strom, ze kterého spadnou 2 jablíčka. No a když je seberu, tak mám 5 jablíček, takže výsledek je 5, jdu to tam napsat. No, já jsem No si ty jsi šikovný, mám z tebe radost. Co ten poslední příklad? tomu Ten normálně je to úplně nevím. jednoduchý, 2 plus 1, ten dokonce vím i z hlavy. Jsou to 3, jdu to tam napsat. No a teď se jdu učit prvouku, zítra píšeme test. Dobře, Martínku, tak ať ti to zítra vyjde. Budu ti držet palečky. Tyjo, musím se podívat, kolik je hodin. Cože? To už je 5:30? Měl jsem být už dávno doma. Rychle. Tyjo, kde je ten Martínek? Mám o něj strach. Co se mu něco stalo? Ještě kousek a budu doma. Už tady měl dávno bejt. Doufám, že tady bude každou chvilku. Jsem doma. Martínku! Moc se ti omlouvám, mami, že jsem se zdržel, ale naprosto jsem ztratil pojem o čase. Víš, jak jsem se o tebe bála? Já vím, promiň, mami. Takže Martínku, odteď žádný chození ven a budeš mít na týden zákaz. Dobře, mami, souhlasím s tímto trestem, naprosto si ho zasloužím, je mi to moc líto a slibuju, že se to už opakovat nikdy nebude. A teď jdu do svého pokoje zpytovat svědomí. Tak, dobré ráno, Lucinko. Vstávej, za chvíli je škola, běž se pomalu připravit na snídat a já tě pak odvezu do školy. Já v posteli. Snídat? Čekala jsem, že mi přineseš snídaní do postele. Promiň, na to jsem úplně zapomněla, co bys si tak Já- představovala? Zlatou ométu za 25 000. Já, kdybych mě máma zbořila, tak já úplně drž hubu, vole, já nechci jít do žádné skurvené školy, drž hubu, ty píčo. Dobře, Pak by mě co by zadákla. mělo být? Celý
kuří ocas, 6 vajec z biochovu, Tolik. 50 gramů kaviáru Sevruga, ten je extrémně drahý, smetana, pažitka, máslo a celý to chci Prosím. posypat jedlým zlatem. Dobře, bude to všechno? Ne, ještě k tomu musí smoothie z kokosové vody sklizené při úplňku, zpátky modrou. Tak ten chce limonu a úplně vodka. všechno. No dobře, pokusím se to nějak zařídit. Hned jsem zpátky. A pokud to nebudu mít, tak nejdu do školy. No, nic mu Cinko, to mohla bys jít debil. prosím se psem, já to vůbec nestíhám. Mami, já teď nemůžu, budu mít čas až tak za 4 hodiny. Aha, a co děláš tak důležitýho? Natáčím videa na TikTok. Já musím být za 30 minut v práci a potřebuju, aby si mi pomohla. Nemohla by si s ním dojít, prosím. Ne, už jsem ti říkala, že nemůžu. Vem si třeba volno v práci, ale udělej to tak, aby si nepřišla o žádný peníze a mohla mi pak koupit další oblečení. Dobře, tak já si vezmu dneska volno a půjdu s ním já, jo? Do práce půjdu místo dneška o víkendu, takže o penízky nepřijdeme a pak budeme moct spolu jít na velký nákupy. Také se mi to líbí. Tak co, děláš ten domácí úkol, jak ti to jde? Ne, nedělám a ani dělat nebudu. Jak to? Děje se něco? Nalakovala jsem si teďka nechty, takže čekám, až mi to zaschne. Aha, no tak ten úkol můžeš udělat potom, ne? Nemůžu, nechci ani držet propisku v ruce, aby se mi ten lak nějak nepoškodil. Tak to je rozmazlená A jak co budeš dělat něco. zítra ve škole? Určitě si budeš muset něco zapisovat. Napíšeš paní učitelce, že si zítra nic zapisovat nebudu, z důvodu nalakovaných nechtů. Dobře, tak já jí to jdu napsat, jo? Hlavně, ať se ti ty nechtíky nezničí. U nás ve škole byla, věřit, že zítra ani když nemůžu prostě být když zkoušena. nikdo To by něco mě z toho nenapíše, stresu vole, ty tak nechty má slezly. problém, vole. Čau mami, už jsem doma, ale moc se tu nezdržím. Půjdeme s kamarádkama nakupovat, takže budu potřebovat i nějaký peníze. No tak na to můžeš hodně rychle zapomenout. Dívala jsem se do bakalářů, co ty 2 5? Neučila jsem se na to, nemohla jsem se vůbec soustředit. Měla jsem v hlavě jen ty nové šaty, co si chci dneska koupit. No tak to je teda výborný, takže žádný nákupy, máš týden za racha, budeš hezky doma. No tak to teda ne. Slíbila jsem mi, že mi dáš 10 000 korun, takže doufám, že to dodržíš. A jestli ne, tak budu domů nosit už jenom 5. No tak dobře, já vím, že jsem ti to slíbila. Tady máš kreditní kartu a kup si, co chceš. Dobře, utratím 12 000 korun. Stojím se ještě u kadeřnice. Luboši, vstávej, už je 7 hodin. Luboši! Luboši! Co zveš? Říkám ti, vstávej, už je 7 hodin. Nikam nejdu, šel jsem teprve před hodinou spát, stávám až o 3:30 odpoledne. To se zrovna budeš vracet z práce, tak se můžeš stavit v Mekáči a koupit mi dvojitýho cheese s kolou. Luboši a dost, teď budu už opravdu tvrdá. Máš 5 vteřin na to stát z té postele, pak si jdu pro tebe. 1, 2, 3, 4 a 5. Tak pojď sem. Policie, pomoc, mama je na mě zlá, chce mi něco udělat. Dělej, típni to. Ano, přijďte hned, prosím. Já se na to už fakt můžu vykašlat. Luboši, můžeš si prosím uklidit ten pokoj, máš tady fakt nepořád. Kdyby ho vzala, tak by mě moje máma neunesla kvůli tomu, že má totiž byla na operaci se zádama, že by mě neunesla. No, tak. No, tak to je dobré. Jasně, mami, žádný problém, sleduj. No to jsem teda zvědavá. Tohle narvu do skříně. Přesně tak. Tohle zase pod postel. A tohle zase pod stůl. Hotovo, jsi spokojená? To si na mě děláš srandu, já jsem chtěla, aby si to uklidil. Však jo, uklizeno, co si Však jako jo. myslíš, že si budu dávat mikinu na ramínko? Tak to ode mě fakt nečekej. Tam máš další držko na zemi, toho tam necháš nebo ho taky někam hodíš? Ne, to vyhodím z okna, díry. No, nic. Tak, a je to. What? A já nekladva. Kamo, kdo z vás má rád IKEA, tak dám prostě do komentářů a ten, kdo ji má rád, tak ať dá i odběr. A ten, kdo ji nemá rád, tak ať dá like. Teda, no, tak. Luboši, zítra píšete z matiky, učil ses na to?
samozřejmě, že jsem se na to neučil. Nemám na to čas, hraju teď Roblox. A kdy máš v plánu se učit? V plánu to nemám. Ale budeš mít, až ti vypojím všechny internety. To uděláš jednou a už s tebou nikdy nepromluvím. Tady máš sežít a běž se učit. Díky, že jsi mi ho podala, aspoň nemusím vstávat a můžu ho roztrhat rovnou. Nikdy se učit nebudu a teď už běž, rušíš mě při hraní. Zdeňku, běž si to s ním vyřídit, mám ho plný zuby. Dobrý den, paní Lupínková. Luboš opět není ve škole, děje se něco. Já mu dám, tak to si zadáme čekne náš kamaráde. A běra ti, jestli budeš hlát. Poslední 4 Někdo mi minuty. volá. Máma, co No, můžeš videu. dít? No, mami? Čau, Lubošku. Prosím tě, jsi ve škole? Samozřejmě, že jsem ve škole, kde bych byl. Tak mi dej prosím tě na ucho paní učitelku, jo? Potřebuji s ní něco probrat. Ona tady teď není, šla na záchod. Mami, už musím končit, ona nám teďka rozdává testy. Teda už přišla ze záchoda. Tak čau. Ty jeden malej smrade, počkej, až přijdeš. Jsem doma, mami. Takže Oříčku, psala mi paní učitelka a vím, že jsi nebyl ve škole. Od teďka máš zakaz na mobil, počítač a žádný chození ven. Budeš celý týden doma. Tak super, mami, to znamená, že nebudu muset chodit ani do školy. A teď mě omluv, jdu hrát. PlayStation a tablet si mi nezakázala. Co? Pomoc. Držte mě. Aničko, vstávej, jdeš do školy, nebudu tě zase budit 2 hodiny. 3 minuty poslední. Slyšíš? Jako na videu lidi, jo. Tak jdeš? Ne. Aničko, přestaň, nemáš chodit spát takhle pozdě. Když jsem šla ve 2 hodiny ráno na záchod, tak jsem slyšela, jak ti tady hraje na mobilu nějaký... tung, sahur, nebo co to je za blbosti? Mami, mě se dneska nikam nechce. Omluvíš mě, prosím. Ne, okamžitě stávej. Co mám jako říct paní učitelce? Že jsi byla líná vstát z postele? Dobře, takže teďka budeš dělat, že spíš? Vám dneska odpadla čeština. Cože? Kecám a máš 2 minuty na to vstát z postele, pak si pro tebe přijdu. Aničko, mohla bys jít prosím tě vyluxovat do obýváků, vůbec nestíhám. Teď? Ne, za týden. Jupi. Samozřejmě, že teď. Mami, ale mě se nechce. Nemůžu to udělat až za chvilku. Ne, běž to udělat teď, nebudu ti to říkat 10krát. Mami, teď jsem přišla ze školy. Chci si chvilku odpočnout. Já bych toho chtěla, třeba abych na ulici našla kufřík a v něm 10 milionů korun. A teď mazej, než se naštvu. Až to budeš mít hotový, tak si přijď pro další úkol. Ach jo. Aničko, učíš se, zítra máte test z češtiny. Jo, učím se, neboj. Dobře, tak já za 10 minut přijdu a vyzkouším tě, ano? Jo, dobře, budu připravená. Tak přeju, ať ti to jde. Tak, už jsem tady. Já jsem tě viděla, ty se naučíš? Já už všechno umím. A já Tak nějaký se píše ve slově nábytek. až bude 10 odběratelů, teda ne, až bude 20 odběratelů, tak Viděla jsem, že jsi dostala tak 5, máš zákaz na televizi. až budu mít na svém kanále to, až budu mít na svém kanále 20 odběratelů, tak udělám odhalení obličeje na live streamu. Můžeš ji rovnou vypnout a dále máš zákaz na Si mobil a na můžete- počítač. Tak až dáte 20, tak bude live, Na měsíc. tak budu A co jako mě mám teď dole, celý dny dělat? Třeba se učit. tak udělám video Nechce se mi sebeodhalení. namázat mozek. Tak si běž číst knížku. Ne, až Nechci se budeme mi mít namázat 100. oči. Až budeme mít 100. Tak se běž projít. Až budeme mít 100, tak vám udělám odhalení. To mě nebaví, budou mě akorát bolet nohy. Víš co, tak vstaň a pojď mi tady pomoct. Vem si do ruky hadr a můžeš začít tím, že tady utřeš stůl. To se mi ale nechce. Budu tady sedět celý měsíc, dokud mi trest neskončí. Jo, jen taková malá připomínka. Paní učitelka nám zadala domácí úkol na počítači. Škoda, že mám na něj zákaz. Asi dostanu 5. Na notebook ten zákaz neplatí. Yes! Ale máš to jen na domácí úkol.
Dej odběr. A za 10 000 lajků natočíme Děti dříve versus Děti dnes 3. Do komentář nám napiš. Jaký tip si ty? Mějte se krásně a čau! Dobré, já si myslím, že dobrý. Takže já se už s váma rozloučím, lidi, takže čau čau a uvidíme se v dalším videu, takže čau!